Já zde nebudu zdržovat, protože mám milou povinnost uvést přednášku, první přednášku z toho našeho cyklu. Jehož program můžete nalézt na webových stránkách Orientálního ústavu www.orientsas.cz a nebo jej také můžete nalézt ve výkladní skříni knihkupectví Akademia přímo dole. Je to ta výkladní skříň, která je obrácena do Vodičkovy ulice. Tak tam najdete program tohoto cyklu, který má celkem 8 přednášek a vlastně pomyslně procestujeme celý Orient, od Číny až po Blízký východ. Ta příští přednáška, ta se bude týkat muslimského a židovského středověkého náboženského písemnictví, ale přesný program, včetně anotací, naleznete na stránkách ústavu nebo na našem plakátku. Takže já už nebudu zdržovat a předávám slovo panu doktoru Jaroslavu Strnadovi, kterému jsem velice zavázán, že byl tak laskav a přijal pozvání, aby tento přednáškový cyklus otevřel. A to přednáškou, která se k dnešnímu výročnímu dní hodí úplně nejlépe. A to je k historii Orientálního ústavu. Pan doktor Strnad, kromě toho, že je pamětníkem, tak rovněž v poslední době hodně se věnoval tomuto tématu v archivech a našel mnoho zajímavého, takže na jeho přednášku se já osobně upřímně těším a jsem na ní zvědavý. Takže vám ještě jednou děkuji za účast, panu doktorovi. Děkuji, že se uvolil tento cyklus otevřít a předávám mu slovo. Dobrý večer, nebo pozdní odpoledne spíše. Já vás tady také všechny vítám a děkuji za hojnou účast a děkuji také nakladatelství Akademia, že vlastně nám umožnilo tento přednáškový cyklus uspořádat a vlastně nás sem pozvat na takového krásného místa a prostoru plného knih, který se nám velice také zamlouvá. Já, když jsem byl požádán, abych tady pronesl nějakou asi hodinovou přednášku na téma teda historie Orientálního ústavu, tak jsem se dosti dlouho rozmýšlel, jakým způsobem to vlastně mám pojmout. Poněvadž evidentně dalo se předpokládat, že publikum, které se sem dostaví, i když to nebudou vyloženě masy lidí, tak bude složeno teda z několika různých skupin, z nichž každá pravděpodobně bude mít trošku jiná očekávání od toho, co se tady bude chtít, co se tady bude ventilovat, nebo co tady budu povídat. Jsou to věci, které samozřejmě jednak povahy institucionální, čili podívat se na to, jak se ten Orientální ústav vyvíjel během své vlastně stoleté existence. Pak je tady otázka samozřejmě, řekněme, odborné profilace. Za těch 100 let ten Orientální ústav taky se různým způsobem odborně vyvíjel, různým způsobem se orientoval. Potom je tady rovina čistě lidská, to znamená, někoho by třeba zajímaly spíše potom nějaké střípky nebo profily různých osobností, které se v Orientálním ústavu na různých pozicích, ať už vedoucích nebo čistě odborných, vystřídali. A z nichž teda leckdo byl osobní osobou nebo osobností dosti barvitou, která by si zasloužila třeba nejenom nějaký odborný komentář nebo heslo v bibliografii nebo v těch základních příručkách, jako je kdo je kdo, čeští orientalisté, afrikanisté a iberoamerikanisté, kde si všichni můžeme vlastně přečíst základní bibliografická data, ale nevidíme už za ně ty osoby a osobnosti. Takže v tomto jako dilematu, kterému jsem byl vystaven, jsem se rozhodl, že tady řeknu něco k těm rovinám trošičku všem, protože oni se vlastně prolínají. Asi bych to měl uvést nějakou takovou stručnou informací ohledně tedy pramené základny a problémů heuristických, které jsou vlastně spojeny vůbec s prací nějakého tématu, které se věnuje docela dlouhému období 100 let. Jo. S podivem teda můžu konstatovat, nebo už jsem si toho všimnul dříve, že ačkoliv ten Orientální ústav hrál teda v našich kulturních a vlastně částečně politických dějinách docela významnou roli, tak zatím nebyl vůbec žádným způsobem komplexně zpracován. Existují takové kratší dějiny Orientálního ústavu, že máme to na webových stránkách a podobně, ale to je vlastně jenom taková základní informace. Takže když jsem se porozhlížel po nějakých dalších
dalších zdrojích a pramenech, tak jsem narazil především na náš archiv Akademie věd, který sídlí teda v Gabčíkově ulici a kde jsou shromážděny materiály, neskartované tedy materiály, které se pojí k orientálnímu ústavu. Je tam asi 40 nebo 45 kartónů, krabic, čili je to poměrně rozsáhlá sbírka dokumentů. Problém je ovšem ten, že tato sbírka je utříděna pouze do roku 1972 včetně. Jo, to znamená, od roku 1973 vlastně ten archiv by neměl být přístupný veřejnosti, protože nebyl dosud probrán tedy pracovníky archivu. A tím je to bádání do těch 70. a 80. let poměrně značně stíženo. Ta období starší, zejména ta první republika, byla docela pěkně zpracována v jednotlivých dílčích tématech badatelkou archivu, teda Akademie věd, doktorkou Junovou Mackovou. Jejíž teda jednotlivé články k jednotlivým tématům je možné si přečíst, vybrat si na webu a podobně. Či to je jeden zdroj. Druhý zdroj je odraz v médiích, to znamená Orientální ústav a jeho pracovníci se různou měrou a tam objevovali v různých filmech, v interview a tak dále. Máme dochovány dva krátké filmy, jeden je z roku 1941, asi ten je celkem unikátní, ten je takový dvouminutový shot. A druhý je krátký film, krátkometrážní, asi z roku 1963, kdy je ukázána teda tradice a současnost světla československé orientalistiky, kde teda taky se můžeme ještě s některými dnes už nežijícími lidmi takto seznámit. No a pak jsou tady samozřejmě vzpomínky pamětníků, což je kapitola velice zajímavá, ale pro to starší období teda už velice mezerovitá, protože řada lidí v podstatě už odchází. Už ani pamětníci 50. a 60. let se tady ve velké míře nevyskytují. Včera jsem zrovna absolvoval jednu přednášku s naší bývalou 90. dnes už letou kolegyní, která teda má bezvadnou paměť a tak ještě něco se člověk od ní dozví, ale takových lidí je dnes už velice málo. Jo? Čili myslím si, že asi jedním z takových úkolů, který by před orientalisty a když tou mladší generací stály, bylo ještě začít se trošku věnovat orální historii a pokud ještě ti lidé žijou, jsou tady, tak prostě z nich nějaké informace dostat. To je velmi důležité zejména proto, že tyto vzpomínky, pokud jsou nějakým vhodným způsobem navázány na tu naši vlastně písemnou základnu, kterou máme k dispozici, archivní, tak jsou schopni tohleto vlastně to celá suchou historii do značné míry pěkně oživit. Jo? Takže se dozvídáme, kromě takových různých kuriozit, jako docela zajímavé věci o tom, jak se teda, řekněme, v těch 60. letech Orientální ústav strukturoval z hlediska teda, řekněme, takového určitého stavovského povědomí, že orientalisté to je něco víc než nějaký obyčejný vědec, nějaký, který pracuje v nějakém jiném ústavu akademie. To byla tady taková jako určitá stavovská povýšenost mezi některými členy. U některých jiných to zase nebylo. Pochopitelně v těch ústavních koridorech potom tam docházelo k různým střetům a nedorozuměním a podobně. Jo. Což všechno je zajímavé a vlastně svědčí to nějak o... I vlastně odráží to českou společnost v tom dlouholetém vývoji. Jo. Čili asi bychom začali tou rovinou institucionální, abychom si vůbec ujasnili, jak ten ústav během těch 100 let se nějakým způsobem teda vyvíjel. A tak se mi zdálo, nebo jsem si to předběžně zorganizoval tak, že bychom mohli tu celou historii rozdělit zhruba do 8 období, což je poměrně dost na 100 letou dobu. Ale vzhledem k tomu, že během této doby Československo a pak Česká republika prošla, jak jistě všichni víme, velkými zvraty, teda nahoru dolů, že ano, a vlastně to 20. století s náma zacvičilo dosti hrozným způsobem někdy, tak nebylo možné, aby se to neodrazilo taky v dějinách Orientálního ústavu. Takže první období bychom mohli označit za období virtuální existence, dalo by se říct, abych použil termínu, který je dnes takový poměrně hodně užívaný. To jsou leta 1922 až 1929. Virtuální proto, že vlastně ten ústav existoval jenom na papíře, existoval proto, že byl zřízen tím zákonem z 25. ledna 1922. A to byl jenom vlastně takový rámec, v kterém vlastně ten ústav teprve měl dostat nějakou konkrétní podobu.
A o to, jakou konkrétní podobu bude mít, se jednalo celých dalších 7 let, protože existovaly velmi různé názory na to, jak ten ústav vlastně měl vypadat a k čemu by měl být, k čemu by měl sloužit. To založení samo, u toho založení máme teda jednoho velice našeho významného orientalistu, orientálního badatele, to je Alois Musil, který v podstatě si svou kariéru arabisty začal budovat už za Rakouska-Uherska a víme, že už v roce 1895 stál při zrodu rakouského Kaiserliche Königliche Orientalische Überseegesellschaft, která, jak se podíváme do stanov, tak měla pozoruhodnou strukturu velice podobnou tomu, jakou potom měl ten orientální ústav náš, když se konečně konstituoval v roce 1929. V té rakouské společnosti byly sekce obchodní a byla tam sekce vědecká taky. Měla tam zvláštní oddělení nebo oddíl pro Balkán a Orient a tam byly tyhle dvě sekce jednoznačně od sebe odlišeny, přičemž do té obchodní si vysílali své zástupce přímo lidé z ministerstev rakouských, tedy, jo. Čili tam měli svoje vlastní zájmy a taky teda vlastně tato Überseegesellschaft byla placená pochopitelně z finančních fondů těchto ministerstev. Musil, který u tohoto vlastně stál, u toho základu, tak tohle to si pamatoval a připadlo mu to velmi praktické, protože on byl teda sice velký vědec, ale byl taky člověk praktický. Jako jeden vlastně z mála, který už od začátku začal propagovat nutnost učit se živým jazykům. On znal perfektně arabštinu a vlastně žil jako náčelník jednoho arabského kmene v dnešní Saudské Arábii. Že jo? Tam byl vlastně kooptován, dalo by se říci, čili to znal ten orient svůj z terénu. No takže když ten orientální ústav náš byl založen v tom roce 1922, tak se strhly velké debaty o tom, vlastně, kdo ho bude financovat. A pokud bude financován od někud, tak samozřejmě se očekávalo, že ten někdo, kdo bude dávat peníze, bude také mít zájem na tom, aby se tam dělalo to, co ten dotyčný donor nebo donátor si představuje, že by se tam dělat mělo. No a do tohohle začaly zasahovat ministerstva obchodu, ministerstva průmyslu, ministerstva školství a národní osvěty a tak dále. Jo? A na úrovni těch ministerstev dlouhou dobu nebyla vůbec shoda, jako jakým způsobem by se to mělo pojmout. Pak tady byla ještě orientalistická obec odborná, to byli teda vědci a profesory Karlovy univerzity, kteří měli také své vlastní představy, jak by to mělo vypadat celé. Jo? A ty byli pochopitelně spíše zainteresováni na tom, aby tam určitým způsobem výrazným figurovala ta vědecká stránka. A pak tady byla ještě třetí nápad od profesora Rudolfa Růžičky, že vlastně by to měla být vlastně taková jazyková škola, která by připravovala budoucí teda naše obchodní zastupitele a zastoupení teda v Orientě. To znamená, měla by být orientována výrazně prakticky, s tím ovšem, že pochopitelně výuka jazyků předpokládá taky velice, velice dobrou znalost těchto jazyků jako takových, a to znamená, že to nemůže učit nějaký obchodní ataše, který byl pár let v Orientě a docela se tam naučil hovorovou řeč, že to chce teda nějaký větší fundament. Takže o tomhle tom se hodně dlouho jednalo. Nakonec v tom roce 1929 ten ústav získal tedy jasná statuta, bylo jasné financování a v tomto vlastně v prvním formátu ten ústav fungoval až do roku, dá se říct, 1940. O čem tam vlastně byla největší debata? Největší debata se týkala právě vyváženosti mezi tou odbornou, čistě vědeckou stránkou a tou stránkou praktickou, čili obchodní. Vyřešilo se to tak, že ústav dostal tedy dvě sekce. Byla to sekce obchodní a byla to sekce kulturní. Každá ta sekce měla svého místopředsedu a svého jednatele, a celé to zaštiťoval jako předseda doktor Rudolf Hotovec, což byl přednosta obchodní komory při ministerstvu obchodu. Jo. Člověk, který teda byl velkým přítelem orientalistů a orientálních zemí, takže v podstatě to byla taková, dalo by se říct, kompromisní osoba.
Tento ústav po celou tu dobu, kdy existoval vlastně až do založení Akademie věd v roce 1953, byl vlastně takovým volným sdružením, dalo by se říci, vědců, čili profesorů Karlovy univerzity, interesovaných zájemců o Orient, což byli někdy docela hodně vzdělaní středoškolští profesoři, kteří si dělali při tom svém středoškolském vlastně povolání a zaměstnání, ještě teda další nějakou problematiku si studovali, zpravidla to byla nějaká problematika filologická nebo historická a už měli teda v tom svém oboru zájmu také nějakou, řekněme, i publikační činnost. No a pak to byli v podstatě zájemci z řad široké veřejnosti a hlavně v té druhé obchodní sekci to byli lidé, kteří nějakým způsobem byli napojeni právě na ty obchodní kruhy, na průmyslníky nebo na ty ministerstva a podobně. Od roku 1938 tady ještě figurovala nebo fungovala škola orientálních jazyků, která byla formálně tohoto roku založena, i když vlastně studium orientálních jazyků už neformálně tady probíhalo vlastně od počátku 20. let. Jo. Ti, kteří měli zájem, tak si vyhledali toho dotyčného profesora, který byl schopen je naučit a vytvořil se kroužek několika posluchačů, kteří se tímto způsobem vzdělávali. Jinak samozřejmě tento orientální ústav konal také své valné hromady, svá zasedání, na kterých se zpravidla jednalo o nějaké koordinování těch jednotlivých projektů, které se tady nabízely. Byli tady lidé, mladí badatelé, kteří toužili vyjet do Orientu, aby si tam zlepšili svou kvalifikaci na granty orientálního ústavu v těch 20. 30. letech vyjeli teda do zahraničí například Vincent Lesný, Jan Rybka, Felix Tauer a ještě další také. Jo. Takže v podstatě dá se říci, že ta naše první generace orientalistů do velké míry mohla si doplňovat nebo vlastně budovat svou odbornou kariéru a své odborné postavení tím, že dokázali teda čerpat z nějakých grantů, které jim poskytoval ten orientální ústav. Jo. Velice výraznou postavou nebo figurou v tomto byl Jaroslav Průšek. Jemuž se dostalo taky hojné grantové podpory. Takže mohl docela dlouhou dobu strávit v Číně. Byl také ve Spojených státech na Barclay. No a potom někdy koncem 30. let pracoval teda pro Baťovce ve Zlíně, jo, v obchodní škole, kde učil teda také čínštinu, protože jsme se snažili proniknout na tyhle ty dálně východní trhy. Čili tyto všichni lidé tady vlastně si pomalu budovali svou nějakou vědeckou kariéru, takže kromě Karlovy univerzity, Filozofické fakulty, tady byl orientální ústav, který byl schopen vlastně podchytit i zájem jiných lidí, než byli profesoři fakultní, měl profesorských míst bylo velice málo, teda těch placených, že ano, řádných profesorských míst. To znamená, pokud by mělo zůstat jenom teda u těch profesur, tak ta naše orientalistika by byla velice, velice jaksi zúžená, nebo těch lidí by bylo velice málo. Či v tomhle tom ten orientální ústav sehrál velice, velice dobrou a pozitivní roli. V roce 1938 rezignoval na své místo předsednictví ten Rudolf Hotovec. Už se nechal slyšet, že je starý a že je unavený a chce odejít na odpočinek. Tak ačkoliv byl přesvědčován, teda aby ještě funkci neskládal, tak nakonec teda odešel a jeho místo zaujal Bedřich Hrozný. Figura teda také velice, velice výrazná, že ano, a člověk s velkou erudicí a s velkou prestiží. A Bedřich Hrozný vlastně stál v čele orientálního ústavu až do roku 1943. Po 15. březnu, tragické a černé datum našich dějin, že ano, se situace teda našeho vysokého školství, jak známo, rapidně teda zhoršila, nebo vlastně školství tady vysoké skolabovalo, protože bylo víceméně zakázáno. Nacisté zavřeli teda vysoké školy, Karlovu univerzitu a i jiné, ale nechali fungovat orientální ústav. Jako samostatný státem zřízený ústav, orientální ústav mohl existovat a slovanský ústav, který byl zřízen paralelně teda s orientálním ústavem, tímže zákonem v tom roce 1920 existoval také.
Z hlediska teda dalšího vývoje bylo zejména podstatné, že ta škola orientálních jazyků, která byla zřízena formálně v roce 1938, mohla fungovat dále a fungovala po celé válečné období s tím, že se tady postupně, jak teda léta ubíhala, otevíraly další a další jazyky, které se učily teda jednak česky a jednak německy. Čiže ono mělo dvě tam byly takovéto větve. A tato výuka se, dá se říci, rozběhla ještě v takovém širším rámci po roce 1943, kdy byl orientální ústav začleněn do nově založené Reinhard Heydrich Stiftung. Nadace Reinharda Heydricha, která byla Němci založena na památku zavražděného, tedy říšského protektora. A vlastně hlavní náplní této nadace mělo být zmapovat ten středoevropský prostor tak, aby se potom mohla provádět náležitá opatření k jeho germanizaci. To znamená vlastně, mělo se tam naplnit Heydrichovo tvrzení, český člověk v podstatě tady nemá co dělat v tom středoevropském prostoru. Jo. Do čela byl postaven Adolf Grohmann, to byl Němec, nebo vlastně to byl Rakušan. On se narodil v Praze a patřil k jednomu ze zakladatelů orientálního ústavu v roce 1922. Byl to vlastně německy mluvící kolega těch českých orientalistů Musila, Hrozného, Lesného a podobně. Všichni se dobře znali. Grohmann, když teda se z Československa stal protektorát a bylo nutno si zvolit občanství, tak on jako v podstatě rakouský Němec si zvolil občanství německé, takže stál teda v čele toho orientálního ústavu Němec. A tento Adolf Grohmann zaštiťoval orientální ústav před veškerými tedy snahami té nacistické okupační moci ústav nějakým způsobem připravit o jeho finance, o jeho peníze a podobně. Čili po celou dobu války, jednak pod vedením Hrozného a jednak pod vedením teda potom toho Grohmana, si ústav zachoval do značné míry velkou nezávislost a vlastně v rámci té Reinhard Heydrich Stiftung fungoval víceméně jenom formálně. Jo? A co se dělo skutečně? Bylo to, že v tomto ústavu se velice začalo dařit výuce orientálních jazyků, takže se tady kromě arabštiny, a to byla myslím arabština egyptská i syrská, která měla dokonce i své rodilé mluvčí jako lektory, se tam vyučovalo také perštině, vyučovalo se hindustánštině, bengálštině, sanskrtu, čínštině, japonštině, dokonce i malajštině potom. Jo? Přičemž když se podíváme na srovnávací tabulku, kterou teda provedla doktorka Junová Macková, takovou statistiku, tak z ní vyplývá, že těch českých kurzů a českých posluchačů bylo dokonce o dost více než těch německých. Jo? V podstatě Reinhard Heydrich Stiftung si tady vychovávala české orientalisty pro poválečné období. To je taková docela paradoxní a zajímavá skutečnost, na kterou se teda zatím až dosud příliš nepoukazovalo. Ten Adolf Grohmann v roce 1945 v březnu si vzal dovolenou a odjel do Tyrol, kde potom v Innsbrucku pracoval dále na univerzitě až nějak do konce 60. let. A čeští orientalisté s ním udržovali ještě docela živé styky i celá 50. léta. Tady probíhala korespondence mezi Grohmannem, který v podstatě za dobu svého ředitelování vypracoval docela zajímavou chrestomatii k četbě arabských rukopisů. A tuto chrestomatii potom se podařilo skutečně díky spolupráci českých orientalistů a Grohmanna, který seděl v Innsbrucku za železnou oponou, vydat v roce 1955 ve státním pedagogickém nakladatelství, respektive teda její první díl Einführung. Pak se ta situace zkomplikovala, máme to docela pěkně doloženo zase archivními materiály, kde teda ty problémy byly, jo, problémy s vyplacením honoráře, to byl naprosto neřešitelný problém, že jo. Jak se socialistického Československa, nebo ještě ne socialistického, ale vlastně už pod vedením komunistické strany, poukázat peníze do Rakouska někomu jako honorář, jo. Tak to se ukázalo jako téměř neřešitelný problém, či potom už v těch dalších dílech, kdy se teda Grohmann snažil vydat tu chrestomatii, tu čítanku jako ještě dále a se všemi indexy a podobně, tak se musel obracet už na nakladatelství v západní Evropě, na Brilla, na Kohlhammera a podobně.
Ale jenom jsem chtěl říct, že tahle ta spolupráce, která tady byla v těch 40. letech, vlastně pokračovala takovým zajímavým způsobem až do té poválečné doby. No, ještě jedna věc je důležitá, která se týká protektorátu, totiž, že Němci v tom roce 1940 úplně vlastně utlumili, nebo dá se říct, zrušili tu obchodní sekci. Oni to nepotřebovali, protože pro vlastní obchodní styky s Orientem měli své vlastní instituce v Berlíně a nepotřebovali teda nějakou pražskou pobočku. Čili vlastně ten orientální ústav se v této válečné době stal vlastně organizací víceméně vědeckou a školskou, dalo by se říct, vědeckou výchovnou. Jo. V 45. roce, když se teda poměry zase rapidně změnily, tak se kormidla chopili mladí orientalisté, byli to do velké míry právě žáci, kteří studovali na té škole orientálních jazyků a ti měli svou vlastní představu, jak by měl ten další profil orientálního ústavu vypadat. A je docela pozoruhodné, s tím způsobem možná zase trochu paradoxní, že ta jejich představa se do značné míry odvíjela od toho protektorátního modelu. Jo? Oni sami byli toho názoru, že nějaká obchodní sekce je tady úplně zbytečná. Sami jí soudce levicového zaměření měli tendenci tvrdit, nebo vlastně i tvrdili, že tohle to jsou vlastně nějaké buržoázní přežitky, že věda nepotřebuje takovéhle nějaké prostě přisluhovače velkokapitálu a tak dále. To už byla taková ta vlastně dikce, kterou potom v 50. letech známe, že to už byla velice, velice zesílená. Tak že vlastně ten orientální ústav by měl tu svoji obchodní sekci úplně zrušit a měl by se věnovat jenom vědeckému bádání. Jo. A měl by být placen vlastně z Ministerstva školství a národní osvěty, což vlastně tím způsobem fungovalo. V těch prvních poválečných letech ještě mohl ústav čerpat z nějakých svých vlastních finančních prostředků, měli nějaké akcie, měli nějaké prostě aktiva finanční, z kterých jim plynuly určité finanční tedy zisky, které nebyly velké, ale stačily na to, aby ten ústav mohl fungovat tím způsobem jako dosud, to znamená jako víceméně volné sdružení, které pořádalo přednášky, kurzy a tak dále a nějakým způsobem se podílelo na přidělování těch grantů. V roce 1948 samozřejmě ta mladá generace, která tlačila na zrušení té obchodní sekce, pochopitelně získala velkou vzpruhu, takže skutečně ta obchodní sekce byla nejdříve utlumená a posléze teda úplně zrušená a ten ústav se postupně stal skutečně teda vědeckou institucí. A jako taková vědecká instituce vlastně už přišel potom do hledáčku našich organizátorů vědy, v čele tedy se Zdeňkem Nejedlým, kteří už od roku 1946 vlastně plánovali zřízení nějaké střechové vědecké instituce, jakési akademie, která by ovšem nekopírovala tu dosud existující tradiční Českou akademii věd a umění, ale bylo by to něco po sovětském vzoru, jak tenkrát bylo velice, velice zdůrazňováno. To znamená, že by to byly vědecké instituce s normálně placeným personálem, se systemizovanými místy, které by měly svůj vlastní badatelský plán, byly by tam lidé zaměstnáni v řádné pracovní době, prováděli by výzkum, který je jim vlastně přikázán a v pravidelných intervalech, jak je požadováno, by prostě produkovali výstupy nějaké a podíleli by se teda na organizování vědeckého života, konferencemi a tak dále a tak dále. Čili o tomhle tom všem se jednalo mezi lety 1946 a 1952 a tehdejšímu vedení orientálního ústavu to byl ředitel profesor Vincenc Lesný a někdy od roku 1950, kdy profesor Lesný už byl poměrně na tom se zdravím špatně, tak ho vystřídal jako takový de facto ředitel Jaroslav Průšek, který někdy v poválečném období vstoupil do komunistické strany a jako velmi přesvědčivý rétor dokázal teda velice dobře za ten orientální ústav plédovat, navázal přátelské styky se Zdeňkem Nejedlým, což bylo klíčové v této době, a potom v časopise Nový Orient, kde o tom Průšek později píše a vzpomíná na to, tak tam píše, jak profesor Zdeněk Nejedlý chodil do orientálního ústavu jako popovídat si s našimi vědci, účastnil se i našich intimních večeří, jak je tam přímo řečeno, to znamená jako nějaké oslavné, všelijaké zřejmě
nechci říct mejdany zrovna, ale takováhle setkávání, což zřejmě mu i vyhovovalo, protože jak byl člověk velice vzdělaný, tak ve vládě neměl vždycky protivníky, s kterými, nebo kolegy, s kterými by si mohl popovídat o nějakých vědeckých otázkách, zatímco když zapadl teda mezi vědce své akademie věd, kterou vlastně pomáhal zřídit, tak se tam mohl cítit spíše jako doma. Jo? Takže Průšek toho zase uměl dokonale využít a Orientálním ústavu se tenkrát velice dobře dařilo. Co se týče nějaké profilace, ke které bychom se teďka měli obrátit, tak jak vlastně ten ústav vypadal nebo co produkoval? Tak můžeme říci, že po celá ta 20. a 30. léta, pokud je tady nějaká vědecká činnost profesorů, tedy, tak byla vlastně připisována spíše jejich působení na Karlově univerzitě, která je platila jako profesory, to znamená ta velká vědecká díla vlastně figurují jako díla, která vznikla tam. Ti mladší badatelé, zejména teda pokud se rekrutovali z toho profesorského sboru středoškolského, který měl velice vysokou úroveň už od rakouských dob po celou první republiku, tak to byli často lidé, kteří vyučovali na středních školách klasickým jazykům, byla latina, řečtina, pokud to byli lidé, kteří přicházeli ze seminářů, jako byl třeba Vincenc Pořízka, zakladatel naší hindistiky, tak byl ještě důkladně školeni teda v hebrejštině, jakožto teda orientálním jazyce, a tudíž měli jako velice dobré předpoklady jazykové a filologické. Byli to vlastně lidé, kteří byli celý život trénováni a trénovali své žáky ve filologické metodě. Výuka klasických jazyků, latina, řečtina, už z gymnaziálních časů teda víme, že se vlastně rovná četbě a interpretaci textů. Začíná se nějakými lehounkými, pak se přichází k obtížnějším a tak dále a tak dále. Jo. A věnuje se taky samozřejmě pozornost překladu. Jak tomuto textu, kterému jsme dobře porozuměli, jak ho přeložit kultivovaně do českého jazyka. Jo. Že máme třeba profesora Oldřicha Frische, který začínal právě jako profesor latiny a češtiny na gymnáziích, byl někde na Slovensku, potom na Moravě a nakonec skončil v Mělníce. Z Mělníka dojížděl k profesoru Lesnému na jeho přednášky teda sanskrtu a bengálštiny. A po roce 1945 se stal teda etablovaným indologem, který má na svém kontě krásné překlady teda z indických jazyků, zejména ze sanskrtu. Přeložil částečně Rámajanu, a to veršem dokonce. Překládal Amaruva, Bhartrháriho z indické klasiky a řadu dalších věcí. Jo. A ty překlady jsou pěkné i po stránce češtinářské. Oči tady vidíme vlastně tu erudici, která v této době byla zřejmě velice rozšířená už na té rovině gymnaziální. Jo. Už teda mít maturitu znamenalo tedy něco. Ten člověk byl v určitém smyslu docela dobře vzdělaný. A ten, kdo vyučoval na tom gymnázium, tak to byli lidé, kteří už měli na to, aby se potom habilitovali jako docenti, nebo jako soukromí docenti. Potom teda řádní, no a potom přes zase toho mimořádného profesora až k tomu řádnému, což byl případ Vincence Lesného, také středoškolský profesor. Jo? A teprve v roce 1930 teda se etabloval jako řádný profesor Univerzity Karlovy. Jo? Či toto je vlastně zdroj naší orientalistiky, středoškolská báze. A tím bylo také dáno víceméně zaměření této první generace orientalistů. Jo? Bylo to v podstatě historikové a filologové. Že oni byli perfektně vybaveni k tomu, aby studovali třeba i staré texty. Dejme tomu Pavel Poucha, který taky za protektorátu vyučoval na gymnáziu, se po druhé světové válce začal věnovat tedy tibetanistice, mongolistice a indologii, kteréžto jazyky teda docela dobře zvládnul. A už v roce 1953 nebo 4 tuším vyprodukoval teda velice zajímavé dílo Thesaurus Linguae Tocharice. To je tocharština, jazyk, který byl objeven na počátku 20. století teprve, jakožto nejvýchodnější indoevropský jazyk kentumové skupiny v Turfánské kotlině. To je velmi zajímavé po mnoha stránkách. Tehdy byly k dispozici jenom nějaké fragmenty, Poucha se do toho pustil a vytvořil první thesaurus, který v podstatě až do doby, než byl nahrazen novým tezaurem, teďka až vlastně po roce 2000, tak se vlastně k němu pořád přistupovalo jako k základnímu dílu. Jo? Což je teda samozřejmě pozoruhodné. Jo?
No, pak tady máme Jána Bakoše, Slováka, který byl také přizván do Československé akademie věd, byl mu udělen titul akademika spolu teda s Vincencem Lesným, ten se stal jedním z prvních akademiků. Dalším akademikem byl samozřejmě Bedřich Hrozný, František Lexa, jo, takže československá orientalistika měla v této době docela dobrou pozici, co se týče těch nejvyšších akademických hodností. Ján Bakoš, arabista, vydal francouzsky, teda francouzsky a arabsky, velkou monografii Psychologie de Ibn Sina, d'après son œuvre a Shifa, jo, což je taky zajímavé dílo, které našlo docela velký ohlas v zahraničí. A Ján Bakoš byl tedy přijat do rámce tedy té české orientalistiky. Našel jsem teda v archivu, kde se o něm zmiňují, že ho tady přijmeme neboť je s dobrým Čechoslovákem. To jsou taky takové zajímavé ještě poznámky okolo toho, které se tam občas vyskytují. No, takže ten orientální ústav byl v této době docela dobře situován a i v tom roce 1953, když byl začleněn do Československé akademie věd, tak vlastně až do roku 1961 fungoval v této podobě. Jo? To znamená, vyprodukovaly se tam docela zajímavé a řekl bychom hodnotné věci, které mají dodnes svou cenu, jenom abych tady něco citoval ještě. Pavel Poucha vydal Tajné dějiny Mongolů, Die Geheimgeschichte den Mongolen, která pak vyšla také v češtině. Václav Čihař, to byl žák Bedřicha Hrozného, který se zabýval chetičtinou, tak vydával Syntaktische Forschungen auf dem Gebiete der Hethitischen Sprache od roku 1955. Jo? No a pak tady byli další, kteří se zabývali literaturou, třeba i moderní, takže například Dušan Zbavitel, vlastně mladý indolog tenkrát, který se začal věnovat Rabindranathu Thakurovi, do toho uvedl Vincenc Lesný, který jako jeden z prvních vlastně to dílo Rabindranatha Thakura studoval, tak vydal teda dílo Rabindranath Thakur Vývoj básníka a později teda bengalské lidové balady z Mymensingu, které vlastně objevil v Bengálsku ze svého prvního pobytu a byla to taková docela zajímavá věc, indologická, řekli bychom takový zářez. No a pak tu byli samozřejmě sinologové s profesorem Jaroslavem Průškem, který vydal velkou monografii Literatura osvobozené Číny. On uměl výborně čínsky a znal i čínštinu hovorovou a jako jeden z mála, vlastně, nebo jeden z prvních průkopníků se věnoval vlastně moderní čínské literatuře po roce 1911 a potom i vlastně po roce 1949, což bylo do značné míry zanedbáváno, protože podobně jako tomu bylo v indologii, vlastně zájem těch klasických sinologů byl do značné míry dlouho soustředěn k té klasické čínštině a ke klasickým čínským spisům, že Lao Tse, Tao Te Ching a další věci, konfucianismus a klasická čínská filozofie a podobně. Zatímco tady teda vlastně poprvé vidíme takový jako náběh ke studiu té moderní problematiky, což se později velice, velice hodilo. Vlastně v indologii s tím začal už Vincenc Lesný, který kromě sanskrtu studoval také bengálštinu a vlastně začal jako první u nás uvádět Rabindranatha Thakura do povědomí české veřejnosti. No, v roce 1961 přišel takový velice nepříjemný zlom, kdy do orientálního ústavu byla poslána komise Akademie věd, ale tato komise byla vlastně najmenována na popud Ústředního výboru Komunistické strany Československa a účelem této komise bylo výrazným způsobem přeformovat a přeformátovat orientální ústav tak, aby nyní vyhovoval změněným požadavkům a podmínkám doby. O co tady šlo? Od konce 50. let, nebo vlastně v případě Indie a Barmy už vlastně od přelomu 40. a 50. let, v Asii postupně probíhal proces dekolonizace, vznikaly zde nové nezávislé státy a vlastně od přelomu těch 50. a 60. let tento proces nabyl teda značné dynamiky a rychlosti, že rok 1960 se označuje jako rok Afriky, že v Africe vznikla celá řada nových nezávislých států a v kontextu studené války, která tady zuřila velice, se najednou vynořila otázka, jaká bude další orientace hospodářská, ekonomická a politická a sociální těchto nově vzniklých států. Jo? V
tom bipolárním rozdělení světa bylo možné si představit, že prostě budou zataženy zpátky do nějakého postkoloniálního systému a že vlastně ta světová, takzvaná světová socialistická soustava, o níž byli naši soudruzi teda přesvědčeni, že je vyšším vývojovým stupněm v dějinách lidstva, že teda musí nakonec převládnout, no tak se přirozeně naskytla otázka, tak dobře, tak jako co budeme teďka s tou Afrikou, jo? Tady je spousta nových států, tak potřebujeme, abychom se věnovali více těmto záležitostem, jo? A kdo je tady, kdo by se tím mohl zabývat? No máme tady Ústav pro mezinárodní politiku a ekonomiku při ministerstvu zahraničních věcí, že jo? To byl resortní ústav v podstatě, který teda ovšem nezhromažďoval ve svých zdech odborníky orientalisty. No a pak je ten orientální ústav. A co tam dělají? Jo, nějakou filologii, no to promiňte, to dnes nepotřebujeme. Jo? Takže budou dělat něco úplně jiného. No, takže přišlo teďka velké rozhodování a vlastně boj, dalo by se říci, co teda s tím orientálním ústavem dál bude. Akademik Průšek, který měl velice dobré postavení v rámci Akademie věd, ale také na ústředním výboru KSČ, kde fungoval jako vlastně konzultant a znalec Číny a podobně, že až do roku 1960, řekněme, byla Čína vlastně něčím úžasným. Byla to největší nebo nejlidnější země na světě, která se vydala socialistickou cestou. Takže to byla úžasná vzpruha pro naše komunistické strany teda ve východní Evropě i pro ten Sovětský svaz. Jo. Je vidět, že ta Asie se vydává tím směrem, který vlastně my také se snažíme vést. Jo. Takže Průšek s tímhletím obratně dokázal hospodařit. A problém přišel právě v tom roce 1960-62, kdy došlo k roztržce sino-sovětské a najednou ta Čína prostě zmizela z obrazovek, zmizela ze stránek novin a jak později se Průšek vyjádřil, tak my jsme vlastně o Číně nesměli nic říct ani napsat. Jo? Pokud se něco napíše nebo řekne, tak to bude rozhodováno na UVKSČ, to jsou velice citlivé záležitosti, to se bude konzultovat se sovětskými soudy přímo v Kremlu a tady nějaký orientalisté naši to nemůžou nám do toho zasahovat, aby nemuselo dopadnout dobře nebo podle našich představ. Jo? Čili teď teda nastala otázka, co dál, jo? Tak potřebovali bychom tady mít nějaké antropology, nějaké sociology, ale kde je máme vzít, jo? Až do těch 50. vlastně do toho 61. roku orientální ústav byl začleněn do takzvané 8. sekce Československé akademie věd, což byla sekce literárně filologická, jo? Proti čemuž nebylo až do té doby námitek, no, takže ta produkce tomu odpovídala samozřejmě. Jo. V roce 1962 byla úplně změněna struktura Akademie věd, místo těch sekcí vznikla kolegia a orientální ústav byl zařazen do kolegia historie. A v tomto kolegiu historie bylo ještě dále, teda byla utvořena komise prezidia ČSAV pro komplexní výzkum problematiky Asie, Afriky a Latinské Ameriky v oblasti společenských věd. Takhle se to jmenovalo celé. Jo? A tahle ta komise byla podřízena přímo ústřednímu výboru KSČ. Jo? To znamená, teď tam samozřejmě vznikla úplně nová poptávka a Jaroslav Průšek měl nějakým způsobem prostě této poptávce vyhovět. Jo? Což se do značné míry i dařilo, můžeme říci. Protože mezi léty 1963 a 1970 tady vzniklo poměrně dost takových zajímavých děl, která můžeme říci vlastně jsou díly kolektivními a jejichž hodnota se uchovala až do dnešních dob. A jsou to vlastně díla, která se určitým způsobem orientují na moderní problematiku. Jo? Takže během těch 60. let se v orientálním ústavu vytvořila taková, ústav byl poměrně rozsáhlý, měl okolo 80 lidí, v těch 60. letech to bylo poměrně hodně, takže byl tam i prostor pro vytváření vlastně různých takových oborových skupin a sdružení. Jo? Že tady vznikla jedna taková zajímavá skupina, která se zabývala vznikem moderní literatury v Asii, kterou vedl doktor Dušan Zbavitel. Přispívali do toho Zlata Černá za sinologii, Věra Kubičková, iránistka, armenoložka Ludmila Motalová, japonolog Miroslav Novák. A tihleti badatelé
vlastně dělali velice zajímavý výzkum, srovnávací, komparativní, kde ukazovali, jak prostě impact té západní civilizace v 19. století úplně změnil nebo modifikoval klasická témata zaměření těch stávajících literatur, kterým se věnovali. Jo. Konkrétně se jednalo o vznik prózy například, jo, která byla v těch klasických literaturách ne tak zdaleka silně zastoupena jako v moderní době. Jo. Z toho vznikly velice zajímavé věci. Jednu tady máme zrovna vystavenou v akademické výkladní skříni, ano, setkání a proměny. To byla vlastně kniha, která vznikla až v 70. letech, kde vlastně celý tento tým už byl rozehnán a nicméně ty lidé vlastně se tím stále ještě zabývali. Pak tady bylo vlastně nikoli formální, ale neformální oddělení lexikografické, které se zabývalo tvorbou čínsko-českého slovníku. Jo. Že byla to skutečně taková velká, jako velký lexikografický projekt, na kterém se podílelo asi 6 nebo 7 pracovnic orientálního ústavu, a které skutečně vyprodukovali velký česko-čínský slovník. Česko-čínský, ano, česko-čínský, říkám. A během této práce zhromáždili obrovské množství zkušeností s praktickým prováděním lexikografie. Čili není to jenom záležitost lexikologická, jako tvorba slovníků v té nějaké teoretické rovině, ale v té rovině čistě praktické. A výsledkem tohoto působení jejich společného je potom kniha, taková kolektivní monografie, ale kde jako hlavní autor uveden jako vedoucí toho lexikografického týmu Ladislav Zgusta, ale jmenuje se to Manual of Lexicography, která vyšla v akademii tady v Praze v roce 1970 a paralelně vyšla ještě v nakladatelství Mouton v Hágu, což je anglicky psaná, a je to, jestli můžu říct vlastní zkušenosti jako teda slovníkář, jedna z nejlepších příruček pro teoretického lexikologa i praktického lexikografa, jak teda dělat slovníky a jak je plánovat a tak dále. Jo. Skutečně je to, to je klenot, řekl bych přímo. Jo. Pak jsme tady měli zase ještě další literárně vědnou skupinu, která se zabývala teda velkým kompendiem, velkým dílem slovník asijských literatur, který nakonec v roce 1974 vyšel ve Velké Británii ve 3 svazcích jako Dictionary of Oriental Literature. Jo, a je to vlastně do značné míry až do dnešních časů taková docela významná pomůcka a příručka k základním informacím o jednotlivých teda autorech významných orientálních literatur. Jo. Generálním editorem tady byl Jaroslav Průšek. První díl, který se zabýval Dálným východem, editoval Zbigniew Slupsky, to byl Polák, kterého si sem Průšek přetáhl a vlastně stal se jeho nejvýznačnějším, jedním z nejvýznačnějších pomocníků. Druhý díl, který se věnoval literaturám jižní a jihovýchodní Asie, editoval Dušan Zbavitel. A třetí díl editoval Jiří Bečka, náš perštinář a znalec afgánštiny. Všichni tito editoři měli pod sebou nebo koordinovali práci celé řady badatelů z Evropy i ze zámoří, kteří svými jednotlivými příspěvky vlastně pomáhali tvořit ten vlastní korpus toho díla, to znamená zpracovali ta jednotlivá hesla k těm autorům. Pak jsme tady měli takovou velice pěknou záležitost Bozi Bráhmani a lidé 4000 letí hinduismu, což je zase dílo z produkce kolektivu teda našich indologů pracujících v orientálním ústavu a jinde, 4000 letí hinduismu, kde teda se ten hinduismus bere jako taková zajímavá sociální, ekonomická a sociálně kulturní formace, která tady vlastně prochází celým dlouhým vývojem nějak od toho roku 2000 před naším letopočtem až do moderních časů, až do moderních dob. Přičem jsou tam i pohledy docela zajímavé, sociologické, antropologické a podobně. Jo? Tu knížku dodnes stojí za to si přečíst a má svou hodnotu. Jo? No a pak ještě, abychom se zmínili o dalších dvou, které byly vlastně vyžadovány. Jo? Témata, která byla vloženě vyžadována ze zhora. To byl další okruh badatelů, kteří se teda zabývali čínskou ideologií, což bylo něco, co teda bylo z hlediska politického výrazně žádoucí, co tam ti maoisté vlastně kutí, co tam tropí a kde se to tam vlastně vzalo a podobně a jak proti tomu bojovat hlavně. Jo.
Jo, takže to bylo vlastně dílo, které vzniklo na objednávku. Jeho autory byli Augustin Palát, Timoteus Pokora, Josef Fass a ještě někteří další. A vzhledem k tomu, že tito neprošli prověrkami v roce 1968 a 1970 a 71, tak vlastně celé toto dílo šlo do stoupy. Jo? Čiže vlastně nemáme ho vůbec k dispozici. Jak jsme se pak dočetli v Novém Orientě, tam byly potom pochybnosti o tom, jestli je to zpracováno z těch správných marxistických hledisek nebo ne. Jo? Takže to se tam hledělo na tuhletu věci. To jedno z děl, které byly vlastně vyloženě vyžadovány, tak vlastně nemohlo spatřit vůbec světlo světa. A další zase dílo Asie po druhé světové válce, které zpracovával kolektiv pod vedením teda Josefa Muzikáře, a byl tam do toho zapojen Miloslav Krása, Ivo Vasiliev a Augustin Palát, tak to také nespatřilo světlo světa. Jo? Protože autoři zase neprošli prověrkami v roce 1971, byli vyhozeni z ústavu a celá tahle ta věc, která víceméně šla k ledu. Ale ten nápad, jako zkoumat Asii po druhé světové válce, čili v tom moderním kontextu, ten úplně nezapadl. Takže potom v 70. a 80. letech, kdy ten ústav úplně to už jako nabil jinou podobu, tak tahle témata tam zůstala, takže máme z toho dvě monografie. Subsaharská Afrika po druhé světové válce, jsou to dva svazky, ale jenom malotiráž. No a potom je to ještě dílo Jihovýchodní Asie 1900 až 1945 od Rudolfa Mrázka, která teda vyšla v roce 1970 v nakladatelství Svoboda. To je dílo kvalitní, myslím, které možno dosud doporučit. Jo? Čili ta 60. léta byla velice plodná, velice bohatá a i poté, co vlastně ten ústav byl do značné míry donucen k tomu, aby změnil svou orientaci z té vyloženě filologické na nějakou, řekněme, sociálně kulturní, jo, a antropologickou, tak do značné míry se mu to podařilo. Jo. Takže i jako s touto perspektivou by se dalo teda snad očekávat, že ten další vývoj, pokud by byl plynulý, tak by vedl k tomu, že ten orientální ústav by si byl schopen udržet nějaké mezinárodní renomé a pověst, kterou od těch 60. let vlastně už měl minimálně v evropském kontextu, ale vidělo se o něm už i v zámoří, ve Spojených státech a podobně. To je vidět i z archivního materiálu, kde vidíme, kolik lidí od poloviny 60. let začalo výjíždět ven. Jo. Výjíždět ven, jednak na stáže do zemí Asie, teda do zemí svého zájmu, to byli třeba i nestraníci, a potom na západ, zejména teda do Spojených států, do Austrálie i do západního Německa, tam bylo nutné teda ty lidi mít lépe prověřeny, čili to byly většinou členové strany. Jo. Ale když se podíváme na ty leta 67-68, tak vidíme, že z toho 80 členného manšaftu vždycky takových 10-15 lidí pobývalo v cizině, čili část mzdových fondů zůstala ústavu a ústav potom s těmito mzdovými fondy dále teda disponoval, že nabíral na čtvrtinové, poloviční, třičtvrtinové úvazky další mladé lidi a zkoušel si je, do jaké míry teda se osvědčí, a pokud jo, tak se je snažil potom jako výrazně zaměstnat. Ty čtvrtinové úvazky měly velkou výhodu i v tom, že v této době, to už asi mladší nepamatujete, jsme všichni museli mít občanské průkazy, což nebyly ty kartičky, jako máme dneska, ale byly to knížky. A do těchto knížek se uváděly záznamy o vašem zaměstnání a různé jiné záznamy, které tam oficiální naše místa chtěla mít o vás zaznamenána. Jo? To znamená, každý musel mít v občanském průkazu razítko, kde je zaměstnán. Nemít razítko od zaměstnavatele v občance, to si znamenalo velké problémy. Jo? Ten člověk byl potom charakterizován jako příživník a tak dále. To nebylo dobrý. Jo? Čili teda orientální ústav, potažmo Jaroslav Průšek, po pohovoru s mladým pracovníkem řekl, hejte, já teďka na vás nemám peníze, jenom na čtvrtku, dělejte si, co děláte, tady máte razítko do občanky a objevte se tady za půl roku, uvidíme, co se dá dělat. Jo? A když se něco stalo, ten člověk něco publikoval nebo ukázal se, že je perspektivní, tak třeba byl už půl úvazek nebo potom dostal celé místo pracovní. Jo? Čili tím způsobem se hospodařilo s finančními zdroji, které byly do značné míry omezené, ale bylo možné prostě nějakým docela inteligentním způsobem vlastně lovit v takových docela zajímavých vodách absolventů filozofických fakult, která zejména teda té pražské filozofické fakulty. Jo. No tohle to všechno skončilo s čistkami v roce 1971, kdy vlastně ti čelní představitelé orientálního ústavu, to byly, jak se říkalo, velká 3P,
ředitel Průšek, jeho zástupce Augustin Palát a Timoteus Pokora, všichni teda straníci, neprošli prověrkami, čili dříve nebo později museli odejít, někteří dříve, Průšek teda se držel až do roku 1972, někdy do poloviny července, já myslím takhle. A ostatní procházeli prověrkami, kde teda se muselo vyjasnit, jaký je jejich postoj k nové realitě. Jo? Ano. Což samozřejmě znamenalo zejména postoj k poučení z krizového vývoje. Jo? Což byl materiál, který vyprodukovala komunistická strana, který byl strašlivý. Jo? Tam jste se museli přihlásit k tomu, že schvalujete pomoc bratrských vojsk a tak dále a tak dále. A pokud jste udělali chyby, tak si posypat hlavu popelem a pokud možno veřejně a tak dále. Jo? Či k tomu ne každý byl ochoten. Takže během roku 1971 až 73, kdy v Orientálním ústavu hospodařil jako ředitel Václav Opluštil, figura teda značně problematická, ten ústav byl v podstatě rozvrácen. Dá se říci, že vlastně všechny tyto velké projekty, které tady byly v 60. letech, musely skončit, protože lidé byli vyhozeni nebo byli převedeni na úplně jinou práci. Tomu Opluštilovi samotnému se vůbec nepodařilo nějakou novou koncepci tam tomu ústavu dát. Navíc to byl člověk, který zřejmě úplně nepochopil, co se po něm chce. On to chápal tak, že v podstatě z toho ústavu ty lidi musí vyházet zejména proto, že nedělají práci, kterou by měli dělat. Že se nechtějí nechat přeorientovat na jinou činnost. Jo. Takže jim nabízel ještě, nebo pokoušel se jim zprostředkovat místo v jiných ústavech Akademie věd. Takže třeba Dušanu Zbavitelovi, který položil sám dobrovolně legitimaci v září 69, v reakci teda na srpnové události 69. roku, tak, a byl potom vyloučen ze strany, tak Opluštil se mu ještě snažil najít místo v ústavu pro českou a světovou literaturu. Jo. Také se snažil zachránit Ivana Hrbka, což se teda nakonec podařilo, tím, že velkému normalizátorovi v čele Akademie věd, Václavu Královi, velký historik, teda poslal jako ukázku Hrbkovy odbornosti jeden výtisk Koránu. No, tak to si říkal teda, jak to asi ten člověk přivítal. Nahoře se asi řekli, co to je ten Opluštil. Tak on tady má dělat čistku a on ty lidi šoupe do jiných ústavů Akademie věd, no tak to teda takovýho nepotřebujeme. Takže ho vykopli, skutečně neceremoniálně, a to tak, že prostě od ledna 73 mu odebrali podpisové právo a 1. března tam přišel Jaroslav Cézar a přikázal jednomu z pracovníků Orientálních ústavů, aby se postavil před vrata, až půjde Opluštil, aby ho nepouštěl dovnitř. Což se stalo, takže to byla takováhle změna kurzu. Jo? No a tenhle ten Cézar teda si to vyřešil po svém, potřeboval teda tam dostat nové lidi, kteří by dělali to, co se požaduje, tak jsou tam nějaké zbytky těch klasických orientalistů, kteří teda se uvázali k tomu, že budou dělat ty jednotlivé projekty, které jsou po nich požadovány. No a aby tam dostal nové lidi, tak založil oddělení Latinské Ameriky v Orientálním ústavu a tam nabral vyloženě amerikanisty nebo lidi, kteří měli úplně jinou už kvalifikaci. Byli to často politologové, sociologové, nebo sociologie už zase se nenosila. Tu včera 60. roce ji obnovili a v roce 70. ji zase zakázali, protože mohla být to marxistická filozofie, marxistická teda sociologie. Takže to byli vlastně víceméně politologové, nebo teda historici. Byli to lidé, kteří byli asi částečně jeho známí a tak dále, či si utvořili takový vlastní okruh, oddělení Latinské Ameriky. No a potom v koncem 80. let tam ještě založil oddělení výzkumu amerického imperialismu a tím vlastně se z toho Orientálního ústavu pomalu začal stávat jakýsi ústav pro výzkum snad rozvojových zemí nebo něco takového. Jo? Čiže on to nebral tím takovým hurá stylem jako Opluštil, prostě jedny vyházíme a tam těm přikážeme, co mají dělat, ale v podstatě nabíral tam nové lidi a v průběhu těch 20 let ten ústav víceméně proměnil, jo? Dá se říci. No a pak přišel za listopad 89, Cézar přesně pochopil, oč se jedná, zdvořile se rozloučil, jakožto historik českých dějin, vlastně on nebyl vůbec orientalista, jenom řekl, dejte si pozor na ty sudetské Němce a přeji vám všechno nejlepší a odešel. Jo? No a začala teda nová éra budování Orientálního ústavu, kdy teda nejdříve odešel z Orientálního ústavu oddělení Latinské Ameriky. Orientální ústav dostal nového ředitele, Zdeňka Millera, bývalého člena strany, který zahodil v listopadu 89 svoji stranickou legitimaci
do Vltavy odhodil a prostě změnil se. Byl vítán v Akademii věd, protože měl titul CSC, což každý teda nemohl mít, ale ředitel by ho teda mít měl, tak on ho teda měl. Takže nějakou dobu tam figuroval on, pak tam došlo k takovým jako zvláštním turbulencím. No a další jako důležitý moment pro dějiny orientálního ústavu byl rok 1993, kdy, jak si možná ještě někteří vzpomenou, ústav, nebo vlastně celá Akademie věd měla být i zrušena. Že jo. K 1. lednu 1993 vlastně zanikla Československá federativní republika, vznikla samostatná Česká republika a v rámci tohoto nového uspořádání bylo nutné řešit taky jako Akademii věd. Jo. Tak bude to jenom Česká akademie věd nebo co? A přišel Václav Klaus se svým týmem a řekl, Akademii věd to tady nepotřebujeme, to je sovětský mastodon, to zrušíme. Jo. Aniž by měli teda nějakou náhradu za to, jo, kam s těma lidma, bylo to spousta ústavů, orientální ústav celkem byl malý, ale byly tady velké ústavy, teda fyzikální třeba, že jo, s velkým vybavením, jako nástrojovým a podobně, přístrojovým, tak co s něma? To nebylo úplně promyšleno. Jo. A tenhle ten zákon o zrušení Akademie věd ten neprošel jako většinou 4 hlasů pouhých. Jo. Díky 4 hlasům Akademie věd existuje dneska, jenom to bychom si mohli taky připomínat. No, ale když to teda nevyšlo takhle, tak Václav Klaus zkrátil rozpočet Akademie věd z roku na rok o 30%. Jo, čili od 1. ledna 1993 bylo nutno začít hospodařit s výrazně zkráceným rozpočtem a Akademie věd teda přistoupila k velice nepopulárnímu, ale asi nutnému opatření, že začala ty ústavy klasifikovat do 4 skupin A, B, C a D, jo, podle jejich užitečnosti a perspektivnosti. Ty, co byly v kategorii D, tak ty prostě zanikly. Jo, to byl, myslím, encyklopedický ústav teďka. Si vzpomínám, potom to byl Ústav fyziologických regulací na Bulovce, to je z té druhé vědní oblasti, ten taky teda zanikl. Myslím, že kabinet pro výzkum díla Zdeňka Nejedlého, ten snad vznikl přímo po listopadu 89, na to se nečekalo až do tohoto období. No nicméně orientální ústav spadl do kategorie C, což znamenalo výrazné krácení. Jo? Čili potom jako zmenšení o to oddělení Latinské Ameriky a oddělení amerického imperialismu, ještě přišlo další propouštění lidí, protože ústav prostě na ně neměl peníze. A co bylo zejména teda, myslím, fatální a velice nemilé bylo, že výpověď dostávali zejména mladí pracovníci. Jo. Udělal se tenkrát takový pravidlo, že zůstanou tady ti, kteří mají nějaký grant, nebo mají požádáno o grant a je pravděpodobně, že ho dostanou. A ti, kdo ho nemají, tak prostě musí odejít. A to bylo nějak vymyšleno zřejmě. Takže odešla spousta mladých lidí, perspektivních, kteří se potom uchytili na filozofické fakultě. Profesorka Jitka Malečková, že jo, to je jedna z těch, kteří teda museli ústav opustit tenkrát. Já si pamatuju na doktorku Martu Kirypolskou, mongolistku, Slovenku teda, která musela odejít a odešla potom do Spojených států, uchytila se na University of Indiana, či zase taková jakási někdy emigrace, dalo by se říci, menšího rozsahu. Ale nepříjemné bylo zejména to, že v těch 90. letech orientální ústav měl takovou nálepku instituce, která není moc jako pevně v kramflecích. Jo? Proč bychom tam žádali o místo, když nevíme, jestli se zase něco nestrhne, jestli to nakonec přece jenom nezruší. Jo? Byla docela taková nepříjemná doba. A ta situace se začala měnit až nějak okolo roku 2000. Potom teda se Akademie po roce 2000 se přeformátovala zase, vznikly z Ústavu veřejné výzkumné instituce. Orientální ústav dostal teda status veřejné výzkumné instituce, čím máme teda větší možnosti nějakého spolufinancování, které teda nevím, do jaké míry se v našich poměrech může využívat, ale ta možnost tady v každém případě je. A ten ústav získal určitou stabilitu, řekněme. Jo. A co se týče badatelského profilu, tak tady se víceméně nekladou žádné už nějaké politicky motivované požadavky. Jde čistě o to, aby se vědecky pracovalo, aby se publikovaly kvalitní věci, které budou přijatelné ve světovém měřítku, to znamená, budou publikovány v časopisech, ano, už končím, v časopisech odborných a jako monografie vycházející v zahraničí, ústav tímto získává body, získává peníze a podobně. Jo? Čili tohle to je přítomnost, která je, řekněme, asi už na úrovni srovnatelné se západní Evropou.
V posledních letech se Orientální ústav ještě do Kořán otevřel pracovníkům ze zahraničí. Existuje spousta mladých absolventů prestižních evropských a amerických univerzit, kteří nemohou získat kvalitní místo teda v zemi svého původu ve Spojených státech nebo v západní Evropě, takže ty se hlásí do výběrových řízení a máme někdy, když jsme výběrové řízení na místo v Orientální ústav, přijde nám třeba 17 přihlášek. Jo? A je to třeba ze Spojených států, ze západní Evropy, z Japonska, z Indie, odevšad. Jo? Čili máme možnosti vybírat, Orientální ústav si také vybírá a dneska možná takových 20, možná i 30% vlastně pracovníků Orientálního ústavu jsou vlastně cizinci. Z nich některým se tady zalíbilo tak, že už si tady pořídili nemovitost, mají tady své rodiny, podílejí se třeba i na výuce na filozofické fakultě a tím způsobem se vlastně česká orientalistika dostává zase do toho širšího kontextu takovým, řekněme, přirozeným způsobem, jaký je v éře globalizace snad možný a žádoucí. Jo. Čili tohle tímhle bych asi už skončil, protože vidím, že už přetahuji dokonce o 10 minut a vlastně sem stačí říct jenom úplně to nejzákladnější, tu kostru. Na tohle by se teďka měli vlastně začít nalepovat všechny ty zajímavé věci o jednotlivých lidech, že ano, což k čemu snad ještě jednou dojde, a aby se ten ústav vybarvil jako v podstatě zajímavá instituce, která institucionálně funguje 100 let. Během toho stalet se tady vystřídalo velké množství osobností, které to nějakým způsobem utvářely a které byly utvářeny zase tím prostředím, které tady vlastně v té střední Evropě bylo. Jo. A víme, že to byly zvraty, teda strašlivé někdy. Jo. A jak na to ty lidi reagovali, jak byli schopni se s tím vypořádat v určitém menším kolektivu, jo, a jaké to mělo potom důsledky teda pro ně samotné, pro ten samotný obor a vlastně i pro širší kulturní vlastně obec lidí, kteří se zabývají Orientem. Jo. Čili to všechno jsou otázky, které by měly být nějakým způsobem alespoň teda nadhozeny a pokud možno teda taky zpracovány. A skončím tím, že bych tady apeloval na naše orientalisty mladší generace, které tady vidí mezi sebou a kterým by mělo snad příslušet jako jeden z úkolů to podívat se na historii svého oboru od těch 20. let nebo řekněme od toho konce 19. století, jak se tento obor v kontextu teda proměn Orientálního ústavu, jak se vyvíjel až do dnešních časů. Jo? Já tohle můžu udělat za indologii třeba, snažím se o to trochu. A nemůžu to udělat za synologii, to v žádném případě. Jo? Vy budete mít velice, velice dobré sousto teda profesora Průška, to je osobnost, která si fakt zaslouží monografii. Jo? Na to musí být člověk už zase dobře, myslím, situován osobnostně, aby nějakouhle monografii napsal. Stejně tak teda oblast Blízkého východu, arabistiky a podobně. Jo? Petráček, Hrbek, všichni si zaslouží nějakou jako studii a jejich dílo je nějakého zhodnocení. Že jo? A podívat se, čí jsou oni žáky a jaké žáky zase vychovali a podobně. Jo? Čili tohle to všechno nás, myslím, ještě čeká. V těch dalších přednáškách, které budete mít nějaké takové, řekněme, nástřely toho, co se v ústavu teď dělá a možná se tam objeví i vlastně věci, které, o kterých jsem tady mluvil a které budou trochu víc do minulosti. Čili tímhletím bych už určitě skončil. Já vám děkuji za pozornost, která snad je napjatá téměř. Vím, že se tady vůbec nebavíte u těch stolků, ale posloucháte. Za to jsem vám velice vděčný a snad vás to bude inspirovat i k tomu, abyste si takovéto otázky nějaké sami kladli a vlastně ten Orientální ústav nějakým způsobem dále ještě pomáhali dokumentovat. Čili to je z mé strany všechno. Pokud máte nějaké dotazy, tak pokud budu schopen, tak jestli je to na to ještě místo teda, nebo čas spíše, tak se o to rád pokusím.